Ahoj, já jsem Ivan, lídr Pirátů. Ahoj, já jsem Vítek, lídr Starostů. Dnes jsme ve sněmovně a nemůžeme mluvit o ničem jiném, než o tom, co zjistila vyšetřovací komise k otrávené Bečvě. Jejím smyslem bylo zjistit, jestli vypořádání této ekologické katastrofy proběhlo v souladu se zákonem a zda instituce, které toto řešily, plnily svůj účel. No a proto jsme si pozvali Petra Gazdíka, který dělal právě zpravodaje téhle komise a určitě nám o tom může říct úplně nejvíc. Ahoj Petře. Ahoj lídři moji milí. Hezký dobrý den. Já mám radost, že jsme byli jedna z prvních parlamentních komisí, která skutečně něco vyšetřila, a to přesto, že jsme pracovali jen velice krátce. Naším úkolem bylo zjistit všechna pochybení, která se staly, a sklo se jich skutečně hodně. Ten největší problém je, že vlastně nemáme žádný přímý důkaz. A to, že ho nemáme, za to může Česká inspekce životního prostředí, protože od výusti Dezy nebo tam, odkud byly mrtvé ryby, tak bohužel neexistuje žádný odebraný vzorek. Vůbec žádný. Jediný, co se tvářil, že je čistička Deza, tak komise zjistila, že to není čistička Deza, ale podle adresy městská čistička. Někdo si dal prostě hodně práce na to, aby se některé vzorky vylily, vzorky od rybářů, aby se znehodnotily, aby se zašantročily. Další problém je chaos a koordinace. Třeba starosta Valašského Meziříčí, asi vás nepřekvapí, že za ANO, nevyhlásil stav nouze, nesvolal krizový štáb a nesedí dokonce ani časy ohlášení. Městský úřad říká, že havárie byla ohlášena v 11.30 a policie, že ve 12.22. Někdo si asi tu 3/4 hodinu dal hodně práce, aby to zakamufloval tak, aby vlastně žádné přímé důkazy nebyly. Úplné neštěstí je práce policie, protože policie prvního svědka vyslechla až 2. listopadu, a to dokonce se slovy snad si ještě něco pamatujete. A přitom už 25. 5 dní potom zadala velmi sofistikovaný posudek ale na firmu Energo Aqua, aniž by jakékoliv úkony v trestním řízení dělala kolem Dezy, která tvrdila, že oni žádnou havárii neměli, a za měsíc se ukázalo, že tam měli provozní událost, že lhali. Těch nedostatků je pak mnohem, mnohem víc, ale to bychom tu byli strašně dlouho. A je těch nedostatků tolik, že se člověk ptá, jestli šlo jenom o pouhý šlendrián, nebo si dal někdo hodně práce na tom, aby to celé takto zinscenoval, aby jsme dosáhli tohoto stavu, že ani rok po té katastrofě nevíme, kdo otrávil řeku Bečvu. Za mě by policie měla šetřit nejenom, kdo otrávil řeku Bečvu, ale také možné prvky zločinného spolčení k tomu, aby jsme se pravdu o Bečvě nikdy nedozvěděli. No tak to je docela síla. No. Tak děkujeme Petrovi, ukázalo se, že tomu opravdu rozumí a je to ten pravý, který nás o tom může informovat, a my můžeme nejenom jemu, ale všem slíbit, že tohle teda vyšumět nenecháme. Děkuju vám za to. Ukázalo nám to dvě věci. Za prvé, že ochrana životního prostředí v Česku je na druhé koleji. A to musíme změnit. Garantujeme v našem programu, že budeme naši krajinu chránit opravdu důsledně. A to je naší prioritou. Jinak bychom totiž mohli příštím generacím zanechat vysušenou půdu plnou karcinogenních hnojiv a otrávenou spodní vodu. A za druhé, že státní instituce buď ovládá naprostý chaos, anebo uplatňují nějaký dvojí metr, pokud jde o zájmy premiéra České republiky. Obojí je špatně. V případě inspekce životního prostředí se její napojení na ANO a Agrofert vyloženě nabízí. Současného ředitele inspekce totiž jmenoval ministr životního prostředí Brabec, který byl, než vstoupil do politiky, ředitelem jedné Babišovy chemičky. No a co udělal nový ředitel? Rozjel čistky a na důležité pozice obsadil lidi spřízněné s ANO nebo s Agrofertem. A tohle musí skončit. Ale to vyšetřování otravy Bečvy, to je jenom ta pomyslná smutná špička ledovce, protože tou systémou korupcí, tím klientelismem, řízeným klientelismem, je prorostlý celý tenhle náš stát. Třeba jak dlouho se vyšetřuje jeden obyčejný dotační podvod na Čapím hnízdě? Roky. Premiér v mezičase vyměnil ministra spravedlnosti, dosadil si novou paní ministryni, a tahle nová paní ministryně tlačila na to, aby se vyměnil nejvyšší státní zástupce. A co má takový nejvyšší státní zástupce dělat?
má dávat pozor na to, dozorovat, jak pracují policisté, kteří třeba vyšetřují takové dotační podvody našeho pana premiéra. Lze se divit v téhle situaci, že ještě nemáme žádné výsledky? Taková novinka z minulého týdne, jak jdou našemu panu premiérovi na ruku už i zdravotní pojišťovny. VZP proti vůli své vlastní správní rady se rozhodla rozeslat takový letáček náhodou s fotkou pana premiéra, náhodou v předvolebním čase. To není letáček, který by platil jen tak někdo. Ten letáček platíme my a stál 15 milionů korun. Leták se tvářil jako ta zdravotní prevence, ale dokonce i poslanec za hnutí ANO, pan profesor Vyzula, prohlásil, že takový leták by prevenci spíše uškodil. A když jsme se všichni ozvali, vy, my, tak co prohlásil pan předseda vlády? Že ten letáček se pošle teda až po volbách. No a kdo asi úkoloval ty zdravotní pojišťovny? Pamatujete na takového toho pana ministra, jak za zády mu stojí premiér, říká, řekněte jméno. Tak ten úkoloval, Adam Vojtěch. Normální člověk fakt jenom s úžasem sleduje, že premiér téhle země s lusknutím prstu dokáže ovládat i zdravotní pojišťovny. Když si uvědomíte, že tenhle samý člověk vlastní sám rozsáhlou síť zdravotních zařízení od klinik po testovací laboratoře, tak potom vám najednou dojde, že tahle země je fakt v obrovským systémovým nebezpečí. A tohle musí skončit. Není prostě možný, aby tenhle stát šel na ruku jedné tasemnici na úkor života lidí. Není prostě možný, aby se tenhle ten stát zadlužoval a přitom dotoval podnikání premiéra České republiky Andreje Babiše. Tohle se prostě musí změnit. A už je ten čas, za 3 týdny jsou volby a změnit to můžete právě vy svým hlasem.